Nech nás posloucháte kdekoliv, příjemné poledne. A když jste se rozhodli zabojovat proti škodlivým účinkům ozonové díry a pustili jste si naši debatu, pardon, ne debatu, co týden dál, ale naši diskusi, vězte, že i u nás bude horko. Budeme totiž hovořit o vztahu odborů a vládní koalice. Takže já ve studiu vítám naše hosty, jimiž jsou pánové Jindřich Vodička, ministr práce a sociálních věcí, Vladimír Budinský, poslanec parlamentu a předseda jeho hospodářského výboru. Dobrý den. Jaroslav Štreiter, Štreit, poslanec parlamentu. Miloš Zeman. Dobrý den, dámy a pánovi, dámo a pánovi, Suzanko. Je tu další vydání pořadu Co týden dal. Já představím se milé hosty. Po mé pravé ruce je to pan premiér Slovenské republiky, pan Mečiar. Dobrý den. Další zástupce ze Slovenska, pan Augustín Marian Huska. Dobrý den. A po mé pravé ruce, levé ruce, pan premiér České republiky Václav Klaus. Dobrý den. Dobrý den. Takže pánové, ale než zahájíme debatu, otázka na pana Klause. Problém snad všech motoristů, benzín. Cena ropy na světových trzích neustále klesá, cena benzínu v českých zemích neustále stoupá. Mě by zajímalo, kolik vlastně benzín bude stát, ano, proč se zdražuje a tak dále, takže prosím, máte slovo. A ten benzín, já bych, pane redaktore, opravdu nerad mluvil, protože my jezdíme s českou vládou. Dnes a denně projednáváme tam, či ono. Takovýto balík problémů jsme již vyřešili. A já pořád slyším jenom benzín a pořád benzín. Jistě víte, že cena benzínu už jednou byla upravována, já bych to v žádném případě nenazýval zdražování, to je velice nebezpečné to takto jmenovat. Dojde pouze k připočtení daně z přidané hodnoty a takové malé upozornění pro motoristy. Od 1. července se cena znovu upraví. To znamená, že benzín bude stát u nás 16 korun půl litru. Po této úpravě přijde samozřejmě ještě jedna úprava ve spolupráci s ministerstvem vnitra a dopravními inspektoráty. Všichni šoféři si budou muset vyměnit fotografie řidičáka, protože se jim trošku protáhnou ksichty. Ano, ale teď slovo pro pana Mečiara. Samozřejmě, my jsme se chceli zviditelnit v Evropě. Dost bylo utlaku Čehunů, kteří nás stále utlačali. Předtím to byli Maďari a Uhrovia, ano, teraz Čehuny. A dost dlouho. My si povedali Boha dost. Vypísmali jsme teda ústavu, ano, která je dnes ústavou zvrchovaného štátu. Pan Klaus předkladal stále iba funkční federaci. My jsme povedali ne. My jsme předkladali veľa návrhů. My jsme povedali, chceme konfederáciu. Nebolo prijaté. Chceme úniu. Nebolo prijaté. Chceme spolkové usporiadanie. Tiež nebolo prijaté. Tak čo chcú? Napokon nedá sme vypísali aj tú ústavu. Máme svoj samoštát. Áno. A teraz to isté chcú spraviť. No prosím, nech sa báť. Budete mať slobodné Čechy. My máme svoj samoštát, naše Slovensko. Každý bude mať svoje. Myslím si, že koza sa nažrala a vlko stal celý. Alebo naopak. Ano, pane Mečiare, ale teď ekonomická sféra Slovenska a tudíž pan Augustín Marian Huska. Pane Augustíne, Mariane Husko, velice netradiční jméno pro nás, pro Čechy, kteří mají dvě jména, že třeba Ota, Černý. Mě by zajímala, a ne mě, asi i diváky, ekonomická situace Slovenské republiky. Toto jsou velmi, by som povedal, palčivé otázky, ano. Čehuní se nazdávám, že jsou velmi nešťastní, že jsme se rozišli. Lebo slovenská koruna, a to ani nie koruna, áno, lebo koruny máte vy, Čehuni však, pak majú Švédi, majú koruny, tak my nemáme nič, ale sa nazdávam, že zatiaľ to Čechách bude koruna stále devalvovať, pôjde dole, na Slovensku pôjde nováme na vyššie, ešte vyššie, najvyššie, a že budú kupovať aj v Amerike, budú radi, že ju majú. Ale čo nám najdlhšie trvalo vymyslieť nový názov slovenskej meny? Ponúkalo sa niekoľko variant, áno. Prvý variant, že by sa nová mena volala po voľakom slovenskom národovcovi, ako bol napríklad, ja neviem, spomeniem si,
Janoš Amos Komenský, ano, Slovan jako repa, aj keď bol na poli Maďar. A lebo sa tu ponúkal druhý variant, že by sa mena volala po ekonomickom tvorcu nášho, môžem to otvorene povedať, vravia tomu ekonomický zázrak. Ale chodte do Samošky a kupujte húsky za húsky však. Kebyže sa volám Augustín Marian Peniaze, je to jednoduchšie, ale nevadí. Každopádne napokon sme sa dohovorili s jedným spevákom, aj keď je to Čehunš prostý, ale má príhodné meno na názov novej meny Slovenska. Ano, pane Húsko, ale mne se zdá, že po odtržení Slovenska na tom nebudete tak dobře, abyste mohli vybavit moderní velké tiskárny na nové oběživu. Prosím vás, pan redaktor, vy ještě nepoznáte jméno toho zpěváka a už to vystrajáte jako besná suka. Ten zpěvák je všetkým dobře známý Paľo Bobek z Čech, ano, a po něm se bude volat aj nová jméno. Čo se týče tlačiarní, prirodzene všetci nebudou mať rovnaké podmínky. Alebo budú tlačiarne pre domo, alebo maličké drevené tlačiarničky na dvorku napríklad. Áno. A tým by som povedal, zabijeme dve muchy jednou ranou, lebo všetké ukazatele nám vypovedajú, že na Slovensku vznikne aj kopa nezamestnaných. Čo s nimi však? Tak postrieľať ich nemôžeme. Ale každý nezamestnaný Slovák bude mať možnosť si doma tlačiť svoje slovenské bodky. Vážení přáteli, jsme právě v zákulisí Domu umělců. Já jsem si pozval k mikrofonu hvězdu světové velikosti. Je to tenor, operní zpěvák Luciano Pavarotti. Pane Pavarotti, signor Pavarotti, to je jako pane Pavarotti. Chtěl jsem se zeptat, jak se díváte na rozdělení České a Slovenské republiky? Sono molto triste perché quindi Slovakia è molto bella paese. I pan Pavarotti říká, že je velice smuten, protože Československo je prý velmi krásná země. Voglio dire ancora una cosa, che tu sei un stronzo. Takže to vám teď nemohu říct, protože jsem tuto odpověď neměl zaznamenánu, tudíž jsem tomu moc nerozuměl, respektive vůbec nic nerozuměl, ale nyní si vyslechneme ukázku z díla pana Verdiho. Je to Traviata a zpívá právě pan Pavarotti. Hodně úspěchů. Dobrý den, dámy a pánové, jsme opět u nás ve studiu při sledování pořadu Co týden dal. Je tu dnes tolik hostí, že ani nepředstavím, možná jenom sebe, já jsem Ota Černý. Je tady se mnou Zuzanka. Dobrý den, páni. Ano, Zuzanko, pánové, střem hlav do debaty, kdo začne? Tam vidím zdvižená pravice, no spíš levice, pan Fischera. Pane Fischera, máte slovo, není to náhodou něco o referendu?
O tom referendu, zda má být, či nemá být, o tom bych vypsal referendum. Mně se zdá, pane Fischera, že občan se vyjádřil naprosto přesně při volbách, ano? Zvítězili takové, bychom povedal, politické reprezentace, které nejsou schopné se domluvit. Česká strana se chtěla domluvit, slovenská to neakceptovala, takže ten Rubikon si myslím, že už byl překročen. Já vím, pane Černý, ale to referendum... K tomu bych se už nevyjadřoval, ano, raději. Otázka jiná, pane Klausi, jednání se slovenskou vládou, o čem bude řeč? No ne, o tom bych nerad mluvil, protože my dopředu přesně nevíme, co vlastně, jak to celé dopadne. Neumíme odhadnout celou situaci. Nevíme, co vlastně, víme snad, že budeme jezdit s českou vládou, projednávat to, či ono, a vlastně ani nevíme, co budeme projednávat. Ano, pane Klausi, děkuji. Je tu ještě pan Mečiar, chcete něco dodat? Samozřejmě, už jsem to několikrát vzpomenul, HZDS nikdy nebyl za společný štát. Teda se ukazuje, ako by případná federácia fungovala. Lebo Čehuní sprostý neznáhali vo štichu, čo se týče Gabčíkov. O tom by věděl dobře povědat pan Bidner. Je tak? Prosím vás, já jsem se ještě raz vrátil z Gabčíkova. Tu jsem zadovážil v papieri údenu makrelu. To by ma veľmi zaujímalo, ako sa dostala údená ryba do Dunaja. Ešte uhynutá ku všetkému. Napriek tomu teda vynikajúca, páči sa. Tu je vidno, že to sú provokácie maďarských sionistov a neofašistov. Ja neviem, čo tam všetko majú. Ak sa vám to nepáči, ja môžem odísť z tohto štúdia, pán Černý. Vy sa stále ponosujete nado mnou. Ak už odídnem, neostane tu ani jeden zo strany zelených, prepáčte, ale ani jeden vodohospodár, áno? Vy tu máte dvoch premiérov, máte tu opozíciu, oponentov, ja neviem čo všetko, ale nie tu ani jeden odborník vodohospodár. Jediný, kto je možno zo strany zelených, lebo už má takú farbu v obličeji, je pán Fischera, áno, lebo sa stále hlási a vy mu nedáte slovo. Ano, to je pravda, pane Fischera, máte slovo, ano. Doufám, že to konečně bude konstruktivní dialog, takže prosím. Ne, já bych se ještě jednou vrátil, ne tedy k referendu, ale k tomu, aby ten občan skutečně měl tu možnost se vyjádřit, ano, o té federaci. A ten občan se bude moci vyjádřit pouze tím, že se vyjádří v referendu. Pane Fischera, nevím, jak to říct, ano, musím být slušný, držte už konečně se tématu, prosím vás, protože nyní tady je tolik problémů a vy stále milíte referendum, prosím, pane Klausi. No ne, já jsem chtěl jenom říct, že v současné době, co dělá opozice ve vládních kruzích, to bych označil slušně řečeno brajgo, protože skutečně odsouvá celý problém, kam si já si netroufám říct, kam, jak to může dopadnout. V této době je důležité, aby Češi stáli nebo byli spolu na jedné lodi, ať to jsou Češi z Chebu nebo Češi na Moravě, Češi v Praze. A opozici tímto žádám důrazně, aby neodsouvala celý problém, kam si skutečně netroufám si říct, jak to může dopadnout. Vzpomeňme na Jugoslávii. Žádná Jugoslávia nepřipadá do úvahy, ano? Aj když teda je pravda, že Slováci jsou bitkáři, ale to je za to, lebo jsou temperamentnější od vás. Ano, takže další, kdo se hlásí o slovo? No, neví, ne, Zuzankovi nepatříte do debaty. Raději, otázka jinam. Pane Sobota, co vy říkáte problému na Gabčíku? No, já jsem někdy nepřehrazoval, jo, že nevím, jo, ale objevil jsem v Kobylisích ulici, jo. Ta se jmenuje Gabčíková. A mám takovej určitý plán, jo, už jsem se domluval s Krampolem, že tam půjdu a já to přehradím, jo. To jsem zvědavý, kolik rybiček mi uhyne. Prosím vás, pán Sobota, já jsem ještě neodyšel, ano. Vy se vyjadrujete k tomuto problému a ne jako odborník vodohospodár, prosím vás. To je další dezinformácia, ano. Další vášně aj zo strany Čehuňov, teda aj tých neofašistov v Maďarsku. Toto nemůžete takto sa tu vystrájať, Boha. To není žádná dezinformace, člověče, vás prosím. Ta ulice tam fakt je, Gabčíková. Áno, já vám verím, že tam je ta ulica, áno. Aj v Bratislave jsou ulice.
Ale ta makrela tam jednoducho byla, ano, v té vodě. A to, já nevím teda, co vy stále, ale ještě k tomuto problému teda by som povedal jednu věc. Prosím vás, vy jste padli na hlavu, cože? Já jenom říkám, že chci přehradit ulici, jo? Protože... Pánovi, mám z toho malinko pocit, že ta debata se nám malinko jako odklonila od tématu, ano, takže já nevím, pane Klausi, prosím. No ne, prosím vás, ta debata tady, nebo to, jak tady probíhá ta diskuze, to je skutečně, já uvažuji o tom, že přestanu prosazovat parlamentní demokracii, protože to, jak se tady někteří poslanci českého parlamentu chovají, to je do nebe volající. Však mi městí vodohospodár, pán Klaus, co vy sami jadrujete k tomuto problému, ano? Jediný odborník na vodné děla jsem tu já. Kalendáry návratu každý v krídlech má. V javoroch si tichý hnězda hnětů. Polia jsou jim záhradou, strechou čierna tma. Nad ľudskými vtáči cesty vedú. Nad tulákmi držia stráž, je tam víťazov. Tak veď aj keď nevyhráš nad zemskou príťažou. Nad tulákmi držia stráž. Abych si vzal jednu kusovku a no. No, 3 korunky. A? Čo? No. Cože? No jo. Pane vedoucí, máme ještě ty čuňáničky, jo? Je tady ten samej zase pro tohle, jo? Prosím. Tiziana und Ballett Chin-Chin. Martina hat 5000 Punkte und Hans 20.000 Punkte. Hans, bitte! Thank you.
se vyspovídám z hříchů půlnoční smíření. Někdy černá noc má taky zvláštní příchuť, ruka tvá je pod mou hlavou, na vše zapomíná, oči občas plavou. Přijď dnes, lásko, v noci k nám, stejně krásná, já tě tiše přivítám. Dobrý večer, vážení diváci, vyslechněte si kratičké zpravodajství. S vleklými hospodářskými problémy se potýká Čínská lidová republika. Na dotaz našeho velmi zvláštního zpravodaje Františka Hočimínka, co stále brzdí rozvoj ekonomiky, odpověděl předseda komunistické strany Číny Lasin lakonicky. Cituji, nejsou lidi. Nyní zpravodajství z kultury. Premiéry v našich kinech. Americký film o tvrdé, náročné a nebezpečné práci opravářů televizních antén Krotitelé duchů, celovečerní dokument Z volby královny Miss, která řvala, a konečně erotický film pro příznivce tvrdého sexu Tři vejce do skla. Na závěr ještě zpráva ze sportu. Obrovskou smůlu má letos brazilský fotbalista Julio Jiménez, který si včera už po třetí během sezony zlomil nohu. Poprvé to bylo v kotníku, po druhé v nártu a po třetí na stadionu v São Paulo. Po několikanásobném odmítnutí sídla velvyslance Slovenské republiky v Praze došlo konečně k dohodě. V této souvislosti jsme požádali o krátký rozhovor slovenského velvyslance v Praze Jartana. Prosím vás, moment. Co? Co vravíš, Vlado? Ano, ano. V poriadku. Prosím vás, myslím si, že nás tu v Prahe, čeho mi utláčali, použijem aj termín ako farebných, áno? A po dlhosiahlej debate o sídle našej ambasáde tu v Prahe a v Čechách vôbec, sme napokon dostali budovu tu v pozadí, ktorá sa nazdávame podľa nášho gusta. Stále přibývá dotazů týkajících se slíbené výplaty desetinásobků základních vkladů, vyplácených investičními fondy. Před týdnem náš štáb položil několik dotazů prezidentu Harvardských fondů inženýru Viktoru Loženému. Prosím vás, jsem to říkal několikrát, nejste tady první a já doufám, že poslední. Harvardský fondy navzdory štvavý kampani pomluvám a osočování nakonec i mé osoby prostě nemá význam. My jsme zaplatili všem jejich desetinásobky. Poplatili jsme, co jsme mohli. Cenných papíru, jak vidíte, je dost pro každýho. Závěrem řečeno, zkrátka jsme dostáli všem závazkům, který jsme kdy lidem naslibovali. Tečka. Tolik tedy Viktor Ložený v reportáži z minulého týdne. A nyní jen několik hodin stará reportáž od našeho zpravodaje. Thank you.
Po třetím sjezdu KSČM se politika strany vrací zpět k ortodoxní marxisticko-leninské ideologii. Zároveň začíná převládat i vliv starších členů a představitelů předlistopadového vedení. UVK SČM se sešel včera na svém zasedání na proslulém Červeném Hrádku. Zrovna včera prostě jsem se vrátil z Maďarska od jedné rodiny a oba soudruzi prostě chovali asi 2000 bojlerů a 7 prasat. 7 prasat. Nebo se pletu? V politických kruzích Slovenska je situace nadále napjatá a dokonce dochází k vyostřování vztahů mezi premiérem Slovenska a některými politiky. Připomeňme si počátky konfliktů z našich archivních záběrů. Dobrý den, dámy a pánové. Já vás vítám při sledování dalšího vydání pořadu Co týden dal. Dnes se budeme věnovat problémům u našich sousedů. Také bychom se nakrásně mohli jmenovat Duel, protože našimi hosty jsou pánovi Mečiar. Dobrý den. Dobrý den. A pan Kňažko. Dobrý den. Dobrý den. Ukázka napoví, o čem bude řeč. Slovenský premiér doktor Vladimír Mečiar uveřejnil návrh na odvolání Milana Kňažka z funkce ministra zahraničních věcí. Odůvodnil to tím, že Milan Kňažko nebyl schopen za 2 roky vybudovat jasnou koncepci zahraniční politiky Slovenska. Milan Kňažko v odpovědi sdělil, že podle informací je jeho ministerstvo jediným ministerstvem, které má koncepci naprosto jasnou. Jan Martinek, Česká televize. Dozněla ukázka a mě by zajímalo, pane Mečiary, má pan Kňažko koncepci zahraniční politiky anebo nemá? Či má koncepciu, alebo antikoncepciu, to mě vůbec nezaujíma. Já nepotřebuji takového ministra, který sedí vedle mě, uškrňá se a zazerá jako bazilíček. Sa pozrite. Já jsem ti nieraz jasně povedal, Milan. Pred 2 mesiacmi. Alebo budeš počúvať, alebo poletíš, ano. A s tebou je ten druhý fiškus, ano. Nebo filkus, jako se volá. I z toho mám tady malinko pocit, ano, že se o vás, pane Kňažko, splnilo známé řečení o čertovi a pekle, nebo se pletu? Tak já se tu nebudem večmi obhajovat, protože moja koncepcia zahraniční politiky je celkom jasná. Jednoznačná orientácia na západ. Do boha věš, ty somar, kde na západě? Čehuní, ano? Za to jsme vatry pálili. Pozri, co se tam robí. Cigáni behají, hore za Klausem na hrad. Já bych si dovolil malinko opravit, ano, pan Klaus nesedí na hradě, ale tak říkajíc dole v podhradí. To mi celkom jedno, ano, kde kdo sedí. Ano, keby ty si byl na Slovensku černý, tak už sedíš aj ty. Tě je celkom jedno, či behají za Havlem nebo za Klausem. Obi dva jsou rovnaký, ano? Jeden jako druhý je vašo. A i my máme svojho vaša, teda. Je to není politik ani prezident, je to vašu patejl, ano? Chodí na jarmoky, vyhrává tam, a já nevím, co všetko. A nekrkve se do politiky jako ty, Kňažku. Já jsem samozřejmě nemyslel se orientovat iba na Českou republiku. Já jsem myslel evropské společenstvo, NATO. Na čo? Tak to nemá většinu cenu se to rozprávat o politike, lebo keďže také pojmy, jako je NATO, panu premiérovi nič nehovoria. Navyše se nazdávám, že toto může Slovensku iba škodu narobiť. Akou škodu? Já jsem nikdy nerobil žádnou škodu. Akože i tak iba raz v Juslavii, keď jsem vyvalil dvere od hajzlu. Tak ak toto má byť štýl našej zahraničnej politiky, potom s takou politikou já nechcem mať vůbec nič spoločné. Ani mať nebudeš, ano? Čo skoro půjde naspäť do divadla, čo sa robí? Politika je není divadlo, ano? To sa vůbec nič nedá robiť na skúšku. Mně se ale zdá, pane premiére, ano, že pan Kňažko mluví pravdu, že by se Slovensko přeci jen mělo orientovat na ekonomický a hospodářský silný západ a ne třeba na Ukrajinu, která je na to momentálně malinko dost celkem hodně špatně. Neboj se nic, ano. Stačí chvíli počkat, 2-3 roky a budeme na tom rovnako. Co nám ustalo? Ano, Poliaci vexlují, Čehuňou jsme nasrali, Maďari těž. Rakušané nevedia hovoriť po našom, tak to nám ustáva. Samozrejme nik, ak si budeme predstavovať, že Slovensko je voláky pupok sveta.
Ty kurva, my vám už budeme dát tím, nebo ti rybre, to je nejma ksiv do kaliči. Pánovi, klid, ano, je to akademická debata, diváci se dívají. Šužiš, kurva. Joj, držte mu, vatr, nebo jich peče spobíjem. Dámy a pánové, čas se sice ještě nenaplnil, ale díky a příští týden opět na viděnou. Tolik tedy poslední ukázka a poslední zpráva z dnešního nočního zpravodajství. Zachovejte nám přízeň a dobrou noc.
Slyším v každém znít a hrát. Zpívám je, mám ze všechého nejradši. Zpívám, jsou nejradši, však kdo. Zpívám je, jsem jako v rozprávu na balusi. Už do uší mi krásně zně. Vyznání, a vyznání krásně zní. Krásně zní. Tato melodia ozaj zázračně. Poslouchám, a chvěje se mi trémou hlas. Zvonky štěstí, já slyším zpívat v každém z vás. Poslouchám, ach věje se mi trémou hlas. Zvonky štěstí, já slyším zpívat v každém z vás. Tak jsem tady, jak jsme si minulý týden obouhli. Ale pane Holcovane, mám dojem, že minulý týden se to odvysílalo, ano, takže tady v podstatě už nemáte co dělat. Ano, počkejte, nemám co dělat, když jste říkal minulý týden, příští týden opět na viděnou. No, tak jsem tady a víc tak nějak... Pane Holcmane, to jste asi špatně pochopil, protože minulý týden se to natočilo, pak se to odvysílalo, ano, tento týden tady nebudete, protože tady je řada jiných hostí, ale stalo se u nás zvykem, že naše hosty ze studia nevyhazujeme, takže seďte, ano, neležte, seďte, ano, tak. A čas skutečně plyne jako voda, tudíž další téma. Minulý týden se často hovořilo o sňatku Čechů a Slováků a mě by zajímalo, s čím přijde do vínku Slovenská republika. Toť otázka pro pana Mečiara. Minulý týždeň, ano, se konalo čtvrté zasadání u VHZDS v Pánovcích nad Bebravou, kde jsme byli nuteni zbilancovat uplynuté období. Otvoreně si povedat, co se nám podarilo, co se nám nepodarilo. Hodnotí, co jsme spravili dobré,
co jsme mohli spravit ještě lepšie, ano. Prosto povedac, čo se nám uplynutou doby podarilo, čo bylo fasa a čo na hovn. Pane Holcmane, prosím vás, nerušte, ano, tady je závažná debata o závažných věcech. Jestli máte něco na srdci, tak nám to řekněte, ano, já vám dám 2 minuty, prosím, máte 2 minuty. No, já jsem si chtěl zeptat, když jste koupil takhle pěkný boty. To jsou autoboty, ano, ty jsem koupil včera u Anděla, ano. Takže jsou do auta, je velice pohodlné. Autoboty, ale ještě? No tak včera jich měli plný obchod, že? Takže snad se ženete. A kolik stojí? No tak jsou poměrně levné, stojí 190 korun pouze. A nevíte čurunáru, jestli mají moje číslo? No tak to bych musel vidět, jaké máte číslo, že? Takže jaké máte číslo? No, kolik ono to... Jo, ADM 1423. A Šmitic, 2 minuty uplynuly, takže mě by zajímaly jiné věci, ano. Co se skutečně podařilo Slovenské republice, protože těch odvětví je spousta. Je to ekonomika, politika, školství, zdravotnictví a tak dále. Mě by zajímaly konkrétní výsledky. Buďme konkrétní. O tom si myslím, by věděl velmi dobře povedat pan Augustín Marian Huska. Dobrá, pan Huska, pokud jste odborník na slovo vzatý, máte slovo. Průmysl. Jaké jste zaznamenali úspěchy v tomto odvětví? Prosím vás, v priemysle jsme byli velmi úspěšní. Já to můžem ocitovat. Některé ukazatele, aj na kameru můžem. Nie tieto čarbanice, ale toto tu hore. Můžem ocitovat, ano. Čo sa týče ťažkého priemyslu, naše drotárne Národný podnik si opäť vybudovali dobré meno a naši drotári šíria slavu po celom svete. Čo sa týče ľahkého priemyslu, v ľahkom priemysle naše baby a devčence sú prvé vo svete. Takže sa nemajú za čo hambiť. A v elektrotechnike, ak vás to zaujíma, čo vás to zaujíma? Samozrejme, všichni nás zaujíma, ano, takže prosím, elektrotechnika. Takže v elektrotechnike sa nám podarilo najsamprv obmedziť a od 1. decembra celkom zastaviť výrobu polovodičov. A od 1. januára už budeme vyrábať iba celé vodiče. Ano, ale mě by zajímaly ještě další věci, jako třeba úspěchy v politice, protože například demokratizace Slovenska. Ano, u nás to proběhlo poměrně v pořádku. Mě by zajímaly demokratizace a vůbec politické úspěchy na Slovensku. Třeba, já nevím, ví, pane Mečiary, prosím. Demokratizace se nevyhnula žiaľ Bohu ani Slovensku. Podarilo se nám zakotvit do ústavy vedúcu úlohu HZDS a na Dunaji pod hradom sa nám podarilo zakotviť Auroru. No tak to nevím, jestli tohle zrovna je ten správny příklad, ano. Ale vy tady jmenujete samé úspěchy a co neúspěchy, jako třeba Gabčíkovo. A od toho je tady pan Binder, prosím. Prosím vás, pan Feket. Pan Černý. Já jsem minulý týden ještě nemohl nič povedať o Gabčíkovu, lebo nebolo rozhodnuté. Čo s Gabčíkovom? Teraz tam máme veľké problémy. Dlho sme riešili otázku aj privatizácie vodného diela. Boli 2 privatizačné návrhy. Jeden bol fasa, druhý bol na nič. Ja začnem u toho na nič odného. Uvažovali sme, že sa to predá súkromníkom, tam sa otvorí prevádzka, ja neviem, windsurfingu a také druhé sprostotiny. A ten druhý bol zo zahraničia, menovite Gruzinci a Čečenci sa nazdávali, že by sa Gabčíkovo fasa hodilo ako čistiareň špinavých peňazí. Áno? Napokon ale vyšla najavo jedna skutočnosť, ktorá definitívne rozhodla o osude Gabčíkova. Gabčíkovo sa musí zrušiť, rozbúrať, roztrepať na márne kúsky. Ak mám čas, môžem o tom porozprávať? Samozrejme, prosím, hovorte. Prosím vás, posledným príspevkom federácie na dostavbu vodného diela Gabčíkovo bola jedna Tatra. Áno, nákladné auto plné materiálu. Všetky Tatry došli z vahostavu, jedna bola z metrostavu. Vtedy nám Čehuni slúbili novú syntetickú novinku, volali to, že vraj trblietavý kameň. To sa nasýpalo do tej hrádze, zakýdalo betónom, zamurovalo
Až napokon vyšlo najavo, že to nebol trblietavý kameň, ako hovorili Česi sprostí, ale bola to väčšina slovenského zlatého pokladu. Ale sa vraví aj v Čechách, že všetko zlé je k niečemu dobré. Vyriešili sme aspoň otázku nezamestnaných, lebo každý nezamestnaný bude po dobu asi 15 rokov od svitu do mrku búrať gabčíkom. Ano, velice zajímavý, pánovi, ale dalším členem vašeho týmu je pan Augustín, ano, pan Marian Huska, už jsem si zvykl na to vaše jméno. Mě by zajímala jediná věc, výstavba domů, ano, a přidělování bytu mladým na Slovensku. Jak to funguje? Prosím vás, stavebnictvo je odvětvě, v kterém jsme zaznamenali těž velké úspěchy. Já tu mám v aktovke podklady, mám to aj s grafmi, či dovolíte, pán Černý, na to vyberem. Tu si môžete pozrieť aj na kameru. Ak sa pozriete na grafu, na tú tlustú čiernu čiaru, tak z toho vyplýva, že naši murári postavili 3,5 panelových domov, áno, dva tehlové, 182 tisíc dreveníc, 4 zemlianky a na Štrbskom plese 5 najmodernejších veľkokapacitných iglú. Ano, tolik tedy k výstavbě. A je tu další problém, ano, u vás, možná i u nás. Polnohospodářstvo, jak se u vás říká, u nás zemědělství, jsou to velice podobná slova, že? Ale u nás v českých zemích do dneška jsou malinké problémy v zemědělství, pan Lux se s tím stále trápí. Co vy u vás? Já nevím, kdo by si, prosím, třeba vy, pane Hudku. Prosím vás, výrazně stúpla produkcia najmä orechov, a sme dosiahli veľkých úspechov. A dosiahli sme očakávaného nárastu výroby borovičky, čo značí 3,5 hektolitra na hlavu vrátane školákov. V záujme podpory súkromných poľnohospodárov a drobných roľníkov sme znížili povinné odvody štátu, čo značí, že od nového roka ostanú každému poľnohospodárovi dve vajcia pre vlastní potreby. Pánovi, čas si naplnil, ano, takže díky a příští týden opět na viděnu. Vážení a milí přátelé, poslední hit pražské módy, jeden velmi elegantní klobouček, kotva prior, něco nádherného pro všechny přítomné ženy,
jeden klobouk a tisíce modelů. Tady vidíte letní model, aby vám větrala hlavinka, ale až pojedete v létě k moři, sformujete velmi elegantní rybářský klobouk. Ten je vzadu tak upraven, aby vám nešplouchalo za krk. Dnes ženy milují koně a koňské dostihy, tak tedy jedna jockejská čapka a pro návštěvu Starého hradu jeden velmi capartní středověký klobouček, něco nádherného. Naopak pro mladé dívky, které někdy hřeší, model na pokání jeptiška. Takhle to vypadá, model jeptiška. Milé dámy, kdyby vás náhodou zlobil manžel, pak si sformujete další model. To je takzvaný model soudce a uložíte mu týden domácího vězení. Pro milovnice historických klobouků admirál Nelson. Velmi elegantní klobouk do větru, když fouká vítr tak. Když fouká tak, tak jej otočíte a je z vás Napoleon. A pro ženy, co jsou samá legrace, náš poslední model, takzvaný model šaška, čímž končí malá přehlídka i malá fraška. Dámy a pánové, jste právě svědky přípravy ojedinělé světové show Davida Copperfielda. Zatímco se David připraví spolu se svými asistenty k tomuto nanejvýš riskantnímu číslu, dovolte, abych vás krátce seznámil s technickými detaily a průběhem přípravy této show, která je pro samotného Davida Copperfielda nejnáročnější v jeho kariéře. Na přípravě se podíleli 2 roky. Nejlepší tým kaskadérů, trenérů, dokonce matematiků a fyziků z výzkumného střediska NASA. Výška mrakodrapu, z něhož David Copperfield provede skok střemhlav, je 127 metrů. Délka lana, spleteného z 1283 nylonových vláken, je 122,37 metrů. V okamžiku zachycení Davida bude jeho tělo působit na lano silou odpovídající 3,25 tun a dojde k prověšení lana o 4,28 metrů. To znamená, že David Copperfield zůstane viset pouhých 17 cm nad zemí, což představuje asi 3 krabičky od zápalek postavené na výšku. Celé lano je připevněno ke kovové konstrukci, vyrobené ze směsi titanu a vanádia, použité v brzdících systémech amerických raketoplánů, a tato směs je schopna vydržet tak více než 70 tun při teplotách minus 40 až 1700 stupňů Celsia. Délka letu bude 3,7 sekundy a v průběhu této doby bude David popisovat své pocity 145 milionům televizních diváků po celém světě prostřednictvím speciálního mikrofonu. Přípravy vrcholí, no a nyní se již plně soustřeďme na připravovaný výkon.
Ty, co s duší čistou životem si šel, buď zdrav, i když tvůj stokrát skrvavený bědný širák byl cítit potem. Buď zdrav, buď zdrav, buď zdrav, i když nos měl jsi jako totem, volám dál ze všech sil, Cyrano krásný byl. Co vlastně na zevnějšku záleží, když duši postrádá? Co vlastně na zevnějšku záleží, je to jen fasáda? Co vlastně na zevnějšku záleží, když duši čistou máš? Když duši čistou máš, to vlastně na zevnějšku záleží. Ty, co druhé miloval si víc než sebe sám, buď zdrav, rozsvítil z lampy slunečnic v tom světě temném, slepém a hluchém. Buď zdrav, buď zdrav, buď zdrav. Pohrdal s vlastním uchem, na darech nešetřil s Vincente, krásný byl jsi. Co vlastně na zevnějšku záleží, když duši postrádá? Co vlastně na zevnějšku záleží, je to jen fasáda? Co vlastně na zevnějšku záleží, když duši čistou máš? Když duši čistou máš, co vlastně na zevnějšku záleží? Přece na zevnějšku záleží. Nesmějte se tam.